Tak, já jsem myslel, jestli si posadíte nebo ale to je... To je dobře, aby jsme viděli organizačně. Organizačně, ano. Vážený pane starosto, vážení zástupci obce Bystřany, vážené vedení domů a důchodců, myslím si, že jste tu také. My jsme velmi rádi, že jste se přihlásili do soutěže Vesnice roku. Organizačně my se vám všichni představíme a po představení posledního člena komise se vám spustíte 2hodinová suma času, kdy nás budete moct zahltit informacemi. A ještě jednou děkuji, já tady z pozice předsedy hodnotící komise a starosty města Dolní Koustek na Robert Holec Těšín. Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Plecitý a jsem za Ústeckým krajem. Dobrý den, Michal Mančal, starosta obce Křešice, loňský vítěz soutěže Vesnice roku a místopředseda komise. Dobrý den, Lenka Pružová a v komisi jsem za Ministerstvo životního prostředí a Společnost pro zahradní a krajinářskou tvorbu. Hezký den, já jsem Martin Kolmistr a v komisi jsem za Ministerstvo pro místní rozvoj. Dobrý den, Marcela Sinková a zastupuji Ministerstvo zemědělství. Dobrý den, Jana Princová, starostka obce Řehlovice a v komisi jsem za Sdružení místní samosprávy. Obec Bystřany se skládá z 5 částí, ze samotných Bystřan, Nechvalic, Nových Dvorů, Světice a Upořin. Obec Bystřany Bystřany byly poprvé prý zmiňovány pod názvem Horušany a první zmínky pochází z 13. století. První písemná zmínka o Bystřanech pochází z poloviny 16. století. Původně ten zemědělský charakter, tak jak šla doba, tak se změnil v průmyslový a v současné době mají Bystřany spíše charakter obytný. Co se týče osobností, osobnost, která svým významem přesáhla hranici obce, byl František Zeithaml Liberté, což byl úředník, významný kronikář a také politicky aktivní člověk. A Bystřany na něj nezapomněli a jedna z jeho ulic je právě podle něj pojmenovaná. Tady ještě knížka. Dominantou znaku obce Bystřany je, jak vidíte, červený kříž se štítkem a s hráběmi a ten odkazuje na nějaké historické souvislosti, kterými vás nebudeme zatěžovat. Mezi instituce, které roky dělají čest obci Bystřany, patří především domov důchodců, kde se právě nachází. O kulturní život myslím, že je také dobře postaráno, ať už je to vítání občánků pro rozsvěcení betlémského světla, ale abych nebyla takhle stručná, tak je to také Den dětí, pálení čarodejnic, masopost. Myslím, že si každá ta generace najde něco, co ho může zajímat, bavit a kde může zavzpomínat. Snad nebude znít příliš otřepaně, když použiju, že kdo si hraje nezlobí. Myslím, že to je i kdo sportuje, tak nezlobí. A aby tohle ta věta mohla být naplněna, tak tomu slouží například hřiště za školou, multifunkční hřiště za školou. Vztah ke zvířatům může být upevňován například díky stáji Polucky nebo díky jezdeckému oddílu Bystřany. Nemohla bych si odpustit sem tady nezmínit budovu, kterou bohužel už neuvidíte. Na její památku stojí ještě 2 komíny. Byl to takzvaná budova, která 50 let, o téměř 50 let byla taková, patřila k takovému tomu srdci, průmyslovému srdci Bystřan, byly to elektrotechnické závody. Ale historie téhle budovy je ještě hlubší, spadá do druhé poloviny 19. století, kdy světě se po podivu zde byla vybudována třádelna a barvila se tu egyptská bavlna. Tak to jsem třeba vůbec nevěděla. Nahoře je krásný hrádeček, je odtud krásný výhled a bystřaňáci, kteří se nevyšplhají až nahoru, mohou využít vyhlídku na lišce. A kdyby byla Bystřaňákům kůže malá, tak to máme odtud nedaleko do úžasných Krušných hor a do jedinečného Českého středohoří. A když pán deště dovolí, tak na jednom horizontu při té Tour de Bystřany vám ukážeme ten přírodní rámec Bystřan. Milá komise, já vám přeju, aby ten dnešní den byl pro vás dobrý, aby si každý jeden z vás, a že vás je, odnesl aspoň jednu pěknou vzpomínku. Vám děkuji za pozornost a se daří obci Bystřany. Děkuji.
Vítám vás zde, já se jmenuji Hana Daňková a pracuji zde v domově důchodců jako ergoterapeutka. A zároveň se v posledním období věnuju projektu mezigenerační. Mezigenerační projekt, který jsme vytvořili, vznikl v roce 2023 a nese název Známe se z fotografie. Za mnou poběží prezentace, kterou jsem vytvořila pro jiné účely, ale všechno se tam vlastně z toho dozvíme. Ten projekt vlastně vznikl v roce 2022 už, kdy naše paní ředitelka Miroslava Barešová byla v jedné základní škole a tam mi zaujalo vlastně, jak děti jsou schopni dobře namalovat portréty. Konkrétně tam malovali portréty Harryho Pottera. A ono jí vlastně napadlo, jakým způsobem by se zhostili namalovat portréty seniorů. Oslovili jsme tedy 4 základní školy, oslovili jsme právě i základní školu v Bystřanech, takže je zde vidět ta spolupráce mezi domovem důchodců Bystřany a základní školou Bystřany. Já jsem oslovila fotografa typického Roberta Zauera, který nám nafotil naše seniory. Ty fotografie těch seniorů uvidíte i tady vlastně potom na těch jednotlivých obrazech. A vlastně zhruba v tom roce 2023 jsem ty portréty roznesla do základních škol. Mám pocit, že to buď na konci týdne nebo na začátku týdne. Ne, tak jsem na začátku. Byla jedna škola, třeba křesťanská škola, takže místa a vlastně ve finále. Ráda představuju fyzioterapii, jsem na ní hodně pyšná, podařilo se nám a troufnu si říct, že jsme jedno z mála zařízení v České republice, které má smlouvu se zdravotními pojišťovnami. Vynikající, ten magnet vlastně to je střední třída, spíš střední vyšší třída, takže opravdu už účinná magnetoterapie. A jako jedni z mála to nemají ani v nemocnici, máme výřivky, to se musíme pochlubit. A máte teda plní klientelu jakoby místní, nebo můžete i případně někoho klienty. Ale zároveň si říci, že do sociálních služeb dnes dochází opravdu staří, je hodně podporovaná terénní služba, aby klient zůstal co nejdéle ve svém původním prostředí. Umístit třeba manželský pár je trošku složitější, ale sociální pracovnice s tou situací umí pracovat, tak třeba to trvá trošku déle, ale nakonec se podaří. A nebo nastoupí i jeden z manželů a ten druhý posléze, když se v tom místo uvolní. Tak já bych jenom řekl ty historii, že původně v roce 65 se tady ta budova začala stavět jako zemědělské učiliště, kdy tady mělo být proto. No a v roce 68, když tady byla vlastně nástup těch vojsk, že jo, tak to mělo být vybráno jako kasárna a tady místní bystřanští teda tenkrát jako, aby to nějak odvrátili, tak pozvali Jeptišky. 2016-18 se dělala tady přístavba nad tou jídelnou. Tenkrát asi v hodnotě to stálo asi 450 milionů. 24 jednolůžkových pokojů vzniklo. 24 jednolůžkových pokojů. Nebylo to jako, že by se rozšířil, ale zvýšila se kvalita těch klientů. Takže to je taková zkratka, že vlastně jak to všechno vzniklo. A jedna věc je, když nás Ministerstvo práce a sociálních věcí chválilo, že jsme to všechno vlastně dělali za provozu sámou metodou. A díky teda trpělivosti paní ředitelky, která vlastně to všechno nějakým způsobem ve spolupráci s obcí. Když jsme sem šli, tak jsem tady kolegyním říkal, hlavní budova školy, zatím máme 2 tělocvičny, tady je družina a jídelna, vynikající kuchyní, no to, že to je školní, tak skvělá. Tady máme nově zrekonstruované dílny, kde pro vás máme připravené také malé překvapení. Dobrý den. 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 Toho je víc, tohle je jedna část. Jo,
Tady uvidíte malinkatou prezentaci velmi specifických produktů, které vyrábí tady Arcadie v Upořinech. Je to chráněná dílna, sdružuje nemalý počet klientů. Myslím si, že asi není nikdo, kdo by Arcadii tady neznal. Máme tady zástupce i mateřské školky, paní učitelku Fleischerovou, ještě pořád. Školní sad, a to bude ta úplně první věc, předám slovo panu místostarostovi. Já bych to trošku posunul, než bychom došli k tomu sadu, tak bych vám představil tady naše dobrovolné hasiče. Jakákoliv akce se bez nich neobejde. Říkám, vždycky nám vyšli vstříc a vždycky nám jenom pomáhají. Takže jak pro obec, tak pro lidi ještě jsou tady. Jsme tady našli dva druhy našich plazů, je to ještěrka obecná a potom je tady vlastně slepý ještě křehký, tak my tady vybudujeme zázemí, plus je tady dělaný zázemí vlastně pro ježky na zimní období, kde protože ježek taky má problémy vlastně v dnešní době, jak se zaušťují komunikace, tak vlastně tady může v tom sadu jakoby fungovat. Potom tam máme jeden hmyzí domek, který je věnovaný vlastně včely drvodělce, která se teď objevuje v Čechách, je taková velká samotářská včela. Pro děti velmi zajímavá. Pak tady máme bylinkoviště pro děti, kde vlastně je výsadba jednotlivých aromatických rostlin. Na špičku, nebo jestli se mi to Stáj u Lucky, Sára Tomášková, zástupce a myslím si, že někdo, kdo má k těm koním úplně ten nejvíc vztah. Tady to je Denísek, to už je teda náš pan důchodce, ten už má za sebou asi ty nejlepší sezóny, už má něco málo odskákáno, nicméně děti pořád neustále učí. Neublížíte, nebojte. Haňo, nemáte tady, aby se nesplašil. Kolik máte? První zastávkou naší Tour de Bystřany bude Triplex, což je moderní dřevo-slaměný dům, který se tady dostavuje. Je přihlášen v soutěži Zlatá cihla a my se na něj půjdeme podívat tak trochu zblízka. Já k tomu mám osobní vztah. Tady v tom domečku teďka s rodinou začínáme bydlet. Teprve se stěhujeme. To je ano, proto jsem ho dával stranou. No, to jsem si s dovolením dovolil. My s ženou máme strašně rádi Skandinávii a severské země. Tam se tato technologie používá na běžný úrovni. A když jsem byl ve Stockholmu ve Skanzenu, tak tam jsou touhle technologií domy, na kterých byl datum stavby 1700, 1600 a ty domy vypadaly vlastně pořád stejně. Samozřejmě zub času na tom dřevu, když to ještě nemělo takovýhle fasády, tak je znát, ale ten dům stále stojí. Jenom taková zajímavost, když jsem byl kdysi na ředitelství silnice dálnic, tak už to mělo být hotový, ale my jsme pak dali připomínky, že to nemělo odlučnění a tak dále. A já jsem potom jednou navrhl tak podchody pro zvěř a taky ty věci, abych to nekomplikoval, ale jednou jsem tam řekl, a můžete tam udělat ještě uprostřed cyklostezku a pak tam můžete udělat uprostřed rozhlednu, protože je to na Středohoří, na Krušnohoří, jo? A oni mi řekli, že jsem se zbláznil. Já říkám, ale v Číně to dělají normálně, ale jako
už nebudeme to, ale už by to mělo být hotový v roce 2028. 2.8. bude ve vítězné obci vyhlášení tedy vesnice roku. My se někdy ke konci června poradíme a rozhodneme tedy, která z těch obcí to bude. A ještě bych vám chtěl poděkovat a opravdu jste udělali velký krok dopředu oproti třeba tomu loňsku. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme.